Tak ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Dneska jsem tady s Ady a máme tady druhý prázdninový challenge, tentokrát to bude Mixer Challenge. Máme tady takovou nádobu, do které jsme si naházeli lístečky, taková malá nádobička. A budeme si tahat a potom ty suroviny, které si vylosujeme, musíme mixovat. A potom se to budeme snažit vypít. Tak začni, si vylosuj. A já už ani nevím, co se to tam bude. Tak, no, teď něco vylosovala. Okurek. No, takže Adelka si k sobě bere okureček, tak já to hodím do této skleničky, jak to je. Chceš to zmixla první, nebo já? To je jedno. Tak já jsem teď. Takže teď já, jo? Voda, taky paráda. Takže já si to tady naleju do svojho hrnečku. Hrnečku. Tak. Tak, losuj si dál. Netlem se. Džus. Takže okurek s džusem. Velmi dobrá kombinace. To je tvoje tohle? Jo. Takže to házej někam stranou. Ty vole, teď jsem to sebrala. Kakao a voda, budu mít nějaký zdravý nápoje. To tam celý. Ještě. Ne. Já musíš to tady ukazovat. Koho to tady nezajímá. Nebreč. Tak, losuj si. Co? Jablečný džus, okurek a salát. Ty vole, já si na to vyzeru. Nech to tam, pak si to sebere. Jsme meloun. To budeš mi teda dobrý s kakaem. Víš co, ty máš jablečný džus se salátem a s okurkem, takže ty pomůž, jo? Nebreč, to si vsákne. Jabko. Ano, tak to se ti hodí k tomu jablečnému džusu. Vodečka? Prosím tě, ty ne. Citron. Citrony? Nebudu mít tu sušenku. Ale já teďka já nechci tu sušenku hlavně. No, Černý rybíz. to je teda rybí sep něco, to je angre. A ty jsi angre. Takže Já to nebudu pít. podej mi nějaký talířek. Nemáte talířek nahoře. Takže toto házme teď. Druhý polička. Děkuji ti. Tak. To kape všude. To je odbytý. Tohle nevadí. Ano. Velice nádherné. Já to tady mezi tím utřu. To voní. Opláchla jsi to? Ne. Ne, takže. Mě táhnutý. To by taky mohla. Tyba. Si k tomu radši postanu. Jo, to smrdí. Nebyl. Vypadá to svatě.
to. Jo, to smrdí. Ten smyslíky. Vidíte, krásná zelená barva a smrdí to jako salát se sušenkou s okurkem a s jablečným džusem. Takže opravdu jamka. No tak vidíš to? Nevím, jestli to vidíte, ale já to mám krásně. Tyhle, Ady, to tvoje smrdí. Víte, ale to tvoje krásný pocit. co tam mám? Co to je? A je vlastně ten citron. Ty vole, já nemůžu. Je to kyselý. Co já jsem tam vlastně měla vodu, citron, černý rybíz. A co ještě? Kakao, a jo. Můžeš blinkat do toho. Ale počkat. Ale pak si to budeš mít. Když to smrdí. Což to nám... Jo, to je smrad. Úplně tady cítí ten salát prostě s tím jablečným džusem a s tím okurkem. A ta sušenka to je... A dychyva, to je smrad. Víte, jak budeme vypadat, až to vypijem? Jak takhle. Ty vole, začal. A ty. Nejdu. Máš nějakou velkou hlavu na to, že v ní nic nemáš. Takže Jsi fakt milá na to, že nic v ní nemám. Mě běž někam, jo? no, dobrý, no. A s brýlema rostíme. Ale vidíš to, prostě to je nějaká sračka prostě. Mě teda zesmíle, jinak to nevypiju. No, můžeš. Jo, já mám dneska nějaký zadný den. A to mi není tak špatný, ale je to kyselý jako prasa. Mě z toho nějaká vodná. Tak zkus to, ochutnej to. To je smrad. Já jich necítím. Fakt? Ne. A kdy vypadá to zdravě. Ty vole druhu. Jak ti to tam přileju? No, a co to ochutnej. Ok, tak zkus. Dobrý? Mě tam cítí ta sušenka. Ale to by to bylo, ale to tak strašně smrdí. Super. Okurek, jako i ten mi přijde jak jenom okurek. Ne, já jsem cítím nějakou sušenku. To je dobrá sušenka. Určitě. No, tak si myslím, že Říkám, že si nějakou. nevím, kdo dopadnul hůř a kdo líp. No i když. Tak zkusím odlej to hustý, jo. O, Tak, a zbyla mi tam krásná voda. Tak a Ady, co se tvého nápoje týče, myslím si, že jsi dopadla dneska hůř. Ale tak doufám, že se tohle video líbilo. Chceme natočit ještě další challenge. Chtěli bychom natočit challenge day, Chapy Bunny a pizza challenge. A možná ještě další challenge, taky ještě s Péťou. A chtěli jsme, protože už jsem točila i s Péťou, i s Ady, tak bych chtěla natočit ve trojici nějaký challenge. už pojedeme na busy. Jo, jasně. No, takže tak vám děkuji. Jo. Mějte se hezky, dejte nám like, pokud se vám video líbilo a těšíme se na další videa. Ahoj.